No, tak čus. Protože jsem tolik nenatáčel a neviděl jsem, co mám natáčet, jo. Tak tady tohle je naše nahrávací studio. Tohle je naše studio. A tady budeme natáčet rozhovory. Tady vám budeme něco oznamovat. Nebo prostě hoci co se týká tady tohle z toho studia, co budeme dělat. To všechno vám oznámíme v něm. Další filmy například, další díly. Prostě v tady tohle vám budeme odpovídat na vaše otázky v komentáři, na vaše odpovědi, dotazy. A když budete chcet můj Skype, tak to napište do komentu a když chcete se mnou natáčet, tak klidně můžete, jenom dejte tu žádost o Skype a napište mi do toho Skypeu, že se mnou chcete natáčet. Já vás klidně přijmu, protože my máme takovou produkci, která se jmenuje None, jo. Tak proto i ten kanál se jmenuje None. A teď vám to ukážu i s hudbou. Prostě vám ukážu okolo i vnitřek, vám ukážu tohohle, z toho vám ukážu prostě vnitřek a vám všechno. Can you blow my whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, here we go. Look, I'm betting you like people, and I'm betting you love freak mode, and I'm betting you like girls to give love to girls and stroke your little ego. I bet you I'm guilty, your honor. That's just how we live in my genre. Who in the hell done paved the road wider? There's only one blow and one rider. I'm a damn shame, order more champagne, pull a damn hamstring, tryna put it on ya. Let your lips spin back around, come. Slow it down, baby, take a little low. My whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it and we start real slow. Takže a tohle je všechno a chtěl bych vám ještě říct, že takhle to vypadá jenom v texture packu Gatecraft. A ještě fakt vás prosím o to, abyste mi dávali like, subscribe a hlavně ten koment. A fakt, kdo chce se mnou natáčet, tak v popisku bude mít můj Skype. A ať v tom Skypeu, jak ho přijmu, ať napíše, že chce se mnou natáčet. Já ho hned přijmu do té mojí produkcie None. Tak čus.